Netradiční cyklovýlet historickým centrem Prahy se zkušeným průvodcem, který v průběhu jízdy čepuje pivo. I tak zní pozvánka na takzvané beerbajky. Hlavní město se rozhodlo proti těmto pivním kolům bojovat. Oni jak zdržují dopravu, tak samozřejmě chování těch lidí, kteří je využívají, to znamená ti, co šlapou na těch kolech, sedí, pijí pivo, tak není úplně optimální. Za sebe si myslím, že tyto kola v Praze nemají co dělat. Nejčastěji se pivní kola pohybují v Praze 1. Městská část se tak dlouhodobě snaží situaci řešit, zatím bez úspěchu. Skutečně, když se objevily ty první, a jsou to 2 roky, tak na základě stížností občanů, stížností řidičů, stížností lidí bydlících v tom centru, kde oni jim zastavili potok, ne, prostě tam hulákali, se ta situace řešila. Do boje s beerbajky se teď vložila městská policie, která na tyto kola aplikovala vyhlášku, ve které je na určitých místech metropole zakázáno pití alkoholu na veřejnosti. Odhalili celkem 11 přestupků týkající se porušení vyhlášky hlavního města Prahy, která vlastně na určitých místech zakazuje požívání alkoholických nápojů na veřejnosti. Za tyto přestupky v příkazním řízení na místě uložili blokové pokuty ve výši 3400 korun. Cizinci si vlastně stěžovali na to, že o tom, že alkohol v těchto místech nemohou požívat, nevěděli. Policejní kontroly probíhají dál, chystají se ale i razantnější změny. Je potřeba to vyřešit opět zase nějakým způsobem legislativně. My bychom rádi použili tu vyhlášku, která je na Segwaye. Značka zakazující Segwaye by se tak mohla rozšířit i na takzvané beerbajky. Stejně se ale mluví i o elektrických koloběžkách. Lukáš Kubát, Televize Praha.